OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu strašně rád, když půjdeš do Fortnite item shopu a zadáš tam kód MAXIK. Za prvý, když použiješ tenhle kód, tak máš velkou šanci na to, že právě ty dostaneš gift a taky tím podpoříš mě a zároveň i Maxe. Takže děkuju všem, co tenhle kód používáte a vy už si jenom užijte video. Problému, já jdu pro Lamu, čau. A kde je? Já jdu pro ní. Ne. Jo, já jdu pro ní. Hej. Já vidím Vilami! Já mám Vilami, kámo. No a já budu mrtvej. Já mám Vilami, kámo. A já budu mrtvej. Já mám Vilami, brachu. Ale já budu mrtvej. Já mám Vilami. Jsem mrtvej, hovno. Ale já mám Vilami, ale já mám Vilami. Já mám pupu. Maxe, prostě. A já mám Vilami. Stopuje, stopuje, boje. Hlavíčka před jménem. Ty koko, tak ten je mega tryhard, kámo. Jo, já jsem jdu. 777 metrem. Že někdo dal nějakou server group, jo, garak. Já jsem dostal hlavu s někama. Tak počkej, já už jde k tobě. Já ho vidím, on jde k tobě, on jde k tobě. Jde u mě, je krek. Já už jde k tobě, já se snažím, jsi ještě daleko. Už letím, už letím, jsem se tady skoro u tebe, dám ti mi jiný. Ah, shit. Srpu, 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 srpu. Já mám medkit. Počkej, počkej, počkej. Dám si medkit, dám medkit. Je, je bílý. Já jsem přebíjel zrovna, to ti mrdá. To mě zabil oba dva. Kamo! Halo! Jenom zákačky. To ti mrdá. Nech mě něco, ale jebe ti, já nic nemám. Skurvený koště. Vole, kolik máš ty trapek? Tři lamy jsem našel, já mám 4 trap a 15 bouncerů. Aha. Min 22. Min 22. Min 22. Ten předu má minus 60. Ten vzadu má minus taky 60. Ten vzadu je cracked. Nevadí. Min 22. Už mi halo. Však já letím. Dělej ty koště. Lol, mega jsem vyčkal. Mega čekat jsem. Chce, na, vem slurp, dej si zlot. Já si vezmu flintu. Nemáš nějaký náboj do toho? Počkej, co máš fialový nebo co? Tohle. Aha. Takže jako naši půjdu do lobby, ty psi, no. Mě taky, no. Nocht, mrtvý. On byl sám, aha. Tady jsou dva u mě jsou dva. Už to tobě, už to tobě. S tím, že ta glouka má bílý. A on má snipu určitě. Hej, kdo napíše jedničku, jo, kdo napíše jedničku, tak si myslím, že gay. No. To napíšu, to si napíšu. Kde jsi? What the fuck? Buste! Co to? Buste, pomoct mi! Jem. Dobrý. Ty se bugl prostě do země. Ale a tady gampil ten frajer někde. Kde ta glouka, to byla glouka ještě. Jo? Někdo letí. A! Jo. To je ona, to je ona. Má bílý, má bílý. Sto pro má bílý. Už nebude, už nebude. Je na tam je 80 do bílých, takže... Dead. Ty koště slabé, to se to loot. Dej nějakou trepu. Mám jenom pět, tak chybí. Hej, pomoz mi, buste! Krek, krek! A šina! Pomoz mi, buste! Aha! Jebe! Haha! Hej, a nechceš mě něco nechat, třeba ty... Ale já nemám nic, chápeš? Ty koště. Buste, co? Neřáde. Co? Kam mám, co je? Skara? Cože? Skara, jaký skar? No ty máš skar vol k sebe. Nemám! Nemáš ho? WTF? Headshot. Ještě tak mega. Máš tě luvas? Myslím, že jo. Ale já nemám tripu! Počkej, já nemám tripu, přesně prostě nedal ani jedno, když otevřel tři lamy, chápeš?
prostě, já nemám ani nutripa, ty jsi otevřel tři lany. Ale hej Yuki, ty jsi... Co to bylo? Dej mi něco, dej mi něco. Broky. Piju minis, piju minis. No, nice, vyhráš na GG. Kudy? GGS. Dej mi trepu, prosím. Nemám 8, ne? Ok, jde mi zabít. Letím nahoru. Hop na píče, čurák. Nevidím. Hej, tady je lidi jak nasraných, kámo. Hovno u tebe. A jo, fakt že jo? Hovno u tebe. Minus 37, jeden. Red Knightka má 60 hápek. 60 hápek má Red Knightka. Co? What the fuck? Kam to ti jebe? Hej, u mě je asi 10 lidí, kámo. Bože, ty to jak tryhardíš ty papriky, Pepo? Hrej normální hry, pičku. Jo, vole. Cože? Hej, pusvete. Hej, jo, tady jsou ještě tak 3 lidi. GG. Pode mnou. Tak jsem jednou zabil. Mrtvý. Tady je někde. Kámo, proč to zastavuješ? Pro mě jedné, kámo. No já taky. Kámo, to bez seru. Nespí, Kventi! Kámo, ty tady prostě byl a zmizel. Jinak. Krapotej. Oh, nice. Ty koště, ty koko. Je to moje, dej mi to. Mám dva sorry. Flicky, chceš nějaké? Jo, všechny. Tak pojď sem, já chci taky ale nějaký fliky. Nějaký fliky, kurva. Tak co ty? Péro černý. Oh, to je vlastně Junkrift, to není Shockwave. Kde si čera, bo? Ten je krek. Jaj, kámo, to se nedá stavět. Jo, banány, bot, banána, banány. Já na něho skočím na tanáře. A já jsem to nepřebil, bože. Ach jo, kámo. To je takový koště, kámo, prostě neumíká. Kámo, co? Pojď to podkopat. Podkop to klidně, já přežiju. Kámo, on to overbuildí hovno, podkop to celý. Kámo, podkop to, hned. Tady je ten banán, vole, ho nechci zabít. Kámo, nevím, ale tohle je fakt cringe. Podkop to z půlky. Hej, nice. Dobrý, on je mrtvej. Kámo, on ještě vylejzruje. On má grappler, vylejzruj ho. Mě to seklo. Nice. Bará u mě! Ne! Dobrý, nech ho. Jo, já čulu. Nech ho. Nech ho tady. Pojď najít ty poslední. A já nemám shieldy, do prdele. Počkej, já s ním byl fightím? Ne, ser ho, poslední, ještě žije. U ty fufulami je tejpek. Jak jsi označoval. Fufulami. Ale nemá shieldy. Ale já ho nevidím. Ne, někde tam je, zničil se tam. Tady, kámo. Určitě. Jo, vidím ho, on je tady vpravo ode mě. No, co? Co jsi mu dal? Já nevím, co jsi mu dal, kámo. Jo, to je poslední. Banan je last, má shieldy? Jo, nemá, nevím. Počkej.
Hej, pojď. Ne! Pojď ještě, pojď ještě. Já nemám matro, matro, já nemám matro. Počkej, já dám takhle. Počkej, já dám kefar, Dobrý. Oh, má hit, má hit! Kamo, ale mám hit marker. Easy. Dobrý, aspoň hit. Kamo, to je tak easy. Čer.